17 fakult a nespočet studijních oborů. To je nabídka, kterou Karlova univerzita prezentovala na sobotním informačním dni. Letošní program ale nebyl zaměřený jen na končící středoškoláky. Náš ideál je, aby přišli nejenom uchazeči čerství maturanti, ale i třeba jejich rodiče, protože Univerzita Karlova pořádá přípravné kurzy a klidně mohou přijít i prarodiče, protože máme mimo jiné univerzitu třetího věku. Na chodbách a v aulách univerzitního kampusu na Albertově byli ale vidět především budoucí maturanti. Někteří se přišli informovat, co musí udělat pro přijetí na svůj vysněný obor, jiní si naopak potřebovali ujasnit, kam by jejich další studium mohlo směřovat. Karlova univerzita mě zaujala, protože má tradici a dá se vědět do zahraničí. Na Karlovu univerzitu by som chcel študovať preto, lebo si myslím, že to má väčšiu úroveň ako Komenského v Bratislave. A vždy ma to veľmi ťahalo do zahraničia. I'm from Moldova, Chișinău. I got a scholarship and now I'm studying Czech language and then I want to study economics. I don't know at Charles University or in another one, but now I came to see what do they propose for us. A právě pro ty zatím nerozhodnuté připravili vyučující z každé fakulty půlhodinové informační besedy. Na těch se budoucí vysokoškoláci dozvěděli vše o blížících se přijímacích řízeních a studijních možnostech. Přednášící se ale také snažili uchazeče přesvědčit, že právě jim nabízené obory jsou ty nejlepší. Myslím si, že se snažíme, zvláště v posledních několika letech, abychom byli velmi aktivní fakulta, otevřená fakulta, která jaksi se nebojí představovat zajímavé, fascinující věci, které u nás děláme. Jsme relativně malá fakulta ve městě, kde se nejlépe žije v České republice. Můžeme nabídnout, tak jako ostatní fakulty, výjezdy do zahraničí, u nás speciálně možnost stáže na prestižní Mayo klinice v Rochesteru. Studium za hranicemi České republiky je i doménou Fakulty sociálních věd. Ta jen za uplynulý rok poslala do ciziny díky programu Erasmus přes 300 zájemců. Nejvíc studentů z naší fakulty vyjíždí do zahraničí a patříme mezi jedny z nejlepších na poli vědecké produkce v oblasti sociálně vědních fakult. Celé naše studie se točí kolem několika pojmů: výkon, zdraví, příroda a management. A na všechny tyto jsou zaměřeny ty naše obory. Ti, kteří se v sobotu ráno chtěli přispat a nestihli tak přednášky vybraných fakult, mohli během celého dne zajít pro radu k celkem 17 informačním stánkům. Nejenom, že připravujeme budoucí učitele, ale i jiné pedagogické pracovníky. Kdo tam půjde studovat, tak nebude mít problémy s nezaměstnaností. Právnická fakulta Karlovy univerzity je výjimečná v tom, že vede své studenty k velké kombinaci stylů a přístupu k učení, trénují to, co je jednou v jejich praktickém životě čeká, ať už jako soudce, státní zástupce, anebo odborné pracovníky třeba při tvorbě zákonů. Jsou zde dva obory, které připravují jednak do lékárny a jednak druhý obor se specializuje do laboratoří. Spolek českých studentů farmacie často umožňuje studentům výjezdy do zahraničí. Kromě vyučujících se ale potenciální zájemce na svůj obor snažili nalákat i samotní studenti. A proč je právě jejich fakulta tou správnou volbou? Protože naše fakulta je boží. To teda je. Pojďte k nám studovat, protože u nás učení není mučení. Na přírodické fakultě je pořád živo. Protože, jak řekl už dekán, myslím tedy sem. Když jsi student FSV, můžeš si být jistý, že z tebe nebude žádná socka. FSV je fakt hodně super, pojďte k nám studovat.